4 hodiny 26 minut a Fortnite nám konečně začalo běžet. Já už skoro půl hodiny čekám ve frontě a strašně se těším, až se podívám na Battle Pass, protože jsem si ho pořád nelíknul. Dejte like, odběr se zvonečkem a jdeme na video. Jinak pokud byste mě chtěli podpořit, tak budu moc rád, když před nákupem Battle Passu zadáte kód Alkan podtřítko, případně když kliknete na alkan.shop, když tak první odkaz dole pod videem, tam najdete můj stylový limitovaný merch. Jenom 50 vteřin, jdeme na to. Vůbec nevím, jak dneska budu mluvit, spal jsem 50 minut, mám strašný tlaky v hlavě, ale tak, co bych pro Grind neudělal. Tenhle downtime byl jednoznačně jeden z nejdelších, co jsme vůbec ve Fortniteu měli. Když nepočítám černou díru, která vlastně byla na novou kapitolu. Tohle byla nová sezóna a čekali jsme skoro 24 hodin. To je masakr. Cerberus? OK. Claim. A já neuvidím žádný trailer. Znova jsem ho dostal. OK, tak já ho ekvipuju. Yes, máme tu trailer, přátelé. Viděl jsem jenom dva trailery, který jsem sdílel na Instagramu. Vypadá to, že možná dostaneme něco s legem. Ne, to je jako klasicky představení modu. Nebudu to skipovat. Kdyby tam byla náhodou nějaká novinka, je jasný. Křídla. Rocket Racing, to známe. To už jsme taky viděli. To hezky se stříhali takhle jako do jednoho traileru. Z Fortnite Crew, jelikož si ji předplácím, tak mám Battle Pass zdarma. Tady jsem dostal auto, který vlastně máte za Fortnite Crew z Rocket Racingu nebo Rocket Leagueu. Tady emotikon, který jsem si aktivoval, když nešly servery. 200 V-Bucksů a co tu máme? Jam Track, OK. Tak všechno jsem dostal dvakrát, nevím proč. No super, kámo, třikrát, doufám, že si mi nasčítají ty V-Bucksy. Kámo, co se děje? Kámo, co se s tím děje? Dobře, tak já dám equip na všechno. A už to funguje. OK. Yes, a máme tady ještě jeden trailer. Všechny tady pustím, chci mít uložený na YouTube, když se někdo podívá třeba za 5 let na tohle video, jak vypadala Chapter 5 Season 2, tak ať jsou tady uložený i ty trailery. Jo, tenhle kámo trailer je topovej. Ten už jsem včera viděl na Instagramu, sdílel jsem ho. To vypadá nádherně. Afrodita. Myslím si, že tady se budou dávat easy snipey. Hades, Bůh podsvětí. Tyjo, to je za mě asi nejlepší skin v tom Battle Passu. Meduza má strašně hezký emote. Cerberus, nevím, jestli to říkám správně, vyslovuju. Tohle vypadalo jako nějaký double jump. Kora. Poseidon je topovej, taky. A Zeus. Kámo, třeba u tohohle. Mě zajímá, kolik to bude ubírat, protože mi to přijde jako docela... easy to snipe. Jestli nechali sniperky, tak to bude úplně easy to snipe, si myslím. Takhle. No, každopádně, jdeme se prvně podívat na item shop. Máme tu novou káru, takže to beru. Ty krásno, ty servery budou úplně přetížený. No kámo, tak co je? Hej, tak to je end. Já už se z tohohle nedostanu. Aha. A já už to owním, jo. No dobře, all good, nestěžuju si. Podíváme se ještě tady. Jasně, teď tady v item shopu máme skiny s takovou řeckou tématikou. Rufus. Oh my god. Hele, já přemýšlím, že ho koupím. Ale bojím se. Doufám, že to zvládnu. Prosím, ať se mi to dá. Ne, mě ani nepůjde podle mě koupit Battle Pass. To bude stejný jak minulou sezónu. Jako, co bude? Dobrý.
Možná to vypadá, že známe důvod, proč zapínali tak dlouho servery. Vy si nemůžete pravděpodobně kupovat věci. Čekat, jak to naklejmuju všechno? Ten? Já myslel, že Zeus bude jako poslední. A to je Hades, OK. Kamo, mně nejde zaskoupit Battle Pass, to je stejný jako minulou sezónu. No tak to ne, tak si to musíme proklikat jakoby jednotlivě. OK, máme tady první zajímavý pickaxy na Cerbeuse. Emotikony Vrep, který vypadá dobře a je na nový zbrani. Takhle vypadá, to je good. Potom V-Bucksy, máme tady jeho glider. Tady jako vypadá dobře, ale podle mě ho nikdo nebude používat. Potom tu máme jeho backpack, který se mi líbí. Myslím si, že bude mít využití. Vypadá to, že se bude otvírat, že jako třeba čím víc eliminací dáte, tím víc se bude otvírat. A potom tady máme emotikon nějaký. Jasný, kámo, to je ta čestka, která vyšla v sezóně 1. Tak, co tu máme dál? Emotikony. Na druhé stránce je všechno stejný, akorát v zlatý variantě. OK, to je zajímavý. A to vypadá dobře, jako. Všechno to bude mít asi zlatý styly, ale je divný, že to má na druhé stránce hned zlatý styly. To nebejvalo, ne? To jste měli až vždycky jako nad level 100. A teď co? To by bylo zajímavý, kdyby se teď rozhodli to udělat hned jako na druhé stránce. Potom tady máme zlatý vrep, nový pickex, ten vypadá hezky. Věřím, že by mohli konečně vrátit pickex od Kratose, když je to tahle řecká mytologie. Afrodita, bohyně lásky a krásy, jestli se nepletu. Ta se mi líbí, kámo, ta je dobrá. Potom tady máme, předpokládám, jasně, její druhý style. Máme tady její backpack, její spray, růžovou verzi toho pickexu, růžovej glider, emotikon, bomba a Immortal Aphrodita. Mhm. Tak to vypadá, no, že dostanete prostě druhou verzi vždycky. Já vůbec nevím, jestli to vždycky takhle bylo, já mám pocit, že ne. No kámo, to je úplně bomba, kámo, ten mé dobrý lobby music pack. No kámo, tak pokud nemáte originální škeble, tak tohle je pecka. Tak to si normálně nakoupím na všech druhých účtech, ať to můžu poslouchat. A je to i na levelu 23, to je easy. Úžasný. Máme tady jeho vrep, potom emotikon, dobrý backpack. Tak jeho pickex, který trošku mi připomíná pickex od toho Aquamena. Obecně on bude jako asi do Aquamenovýho stylu, když je to Poseidon, dává to smysl. Potom tady máme tohle, jasný, jeden, tady to jsou takový věci. To je dobrý emotikon a jeho druhý style fialovej. Jsem zvědavý, kolik jich bude mít a jestli bude mít i nějaký secret za speciální questy. A líbí se mi, že vlastně teď tady můžete vidět vlevo i jak bude vypadat jeho LEGO verzi. Tady máme emotikon, který nikdo nepoužije. Jo, to je dobrý backpack taky, OK. Hezky, jak mu svítějí oči, to je zajímavý. Dva nože, hadí, tyjo. Jako nemám rád už moc tady ty pickaxy, popravdě. Vypadá to pěkně, ale asi to nebudu používat. A tady je Medusa. Myslím si, že nebo mohli by udělat nějakou schopnost, že někoho zkameníte, že někomu dáte ve Fortniteu stun, protože stun jako, já nevím, jestli byl někdy stun ve Fonku. Nikdy nebyl stun. To by mohla mít jako mytickou schopnost, že třeba někoho zastanujete na vteřinu a půl. Tak vypadá dobře. Tady má, jasně, to je ten emotikon, který šel vidět už v traileru. Nechápu teda moc, proč je robotický ten hat, ale vypadá to hustě. Vypadá to hodně dobře. Tak, tady máme prep, pixy, její druhý style. Ten už vypadá líp. Ten vypadá mnohem líp. Gorgon, Warrior, Medusa. Tak a máme tady Zeuse. A já jsem si myslel, že Zeus bude jako poslední skin, ale očividně ne. Zeus je na levelu 54. Docela korbenek, zajímavý. Ten máme jeho nějaký emotikon. Yes, vrap. To je dobrý vrap. To je dobrý vrap, vypadá hezky. Takovej jednoduchý, zlato-černý, ten se mi líbí. Myslím si, že tenhle vrap bude hodně, hodně používaný. Tady má potom pickaxy, to jsou stejný jak to Cerberuse na začátku. V-Bucksy a jeho druhý style, takovej, ten se mi popravdě tolik nelíbí. Zajímavý. Máme tady další charakter. Kámo, všechny ty pickaxy jsou na strašně podobný způsob udělaný. Ale tohle se mi líbí, no. To je takový mohutnější a je to jenom na jedné ruce. Emotikon, který nikdy nepoužijem, nic moc. Backpack, ale tenhle backpack vypadá docela dobře už v základu.
nápadu. Jeho další varianty si myslím, že budou moc pěkný, pokud budou mít nějakou verzi. Okay, to je strašný. Potom tady máme Artemis. Takhle vypadá v LEGO světě. Je škoda, že když klikneme na to, že by se nám to nepřeplo do LEGO, to by bylo fajn. Jo, jo, má i víc verzí ten backpack. Tady ohnivá verze. Pickaxe, jasný, glider. Ta vypadá dobře, tahle druhá verze. Ta se mi líbí asi víc, jak ta předchozí. A máme tu poslední stránku a to je Hades. Bůh podsvětí, na to se těším úplně nejvíc. To je jeho pickaxe udělaný jako klíč. Ty krásu, tak tenhle rap je ještě hustší. A tady je samotný Hades, takhle vypadá v LEGO Fortniteu. Jo, mně to ani nepřijde jako taková středověká maska, že to je docela udělaný do moderního stylu. A celkem bych ocenil, kdybyste mu mohli sundat korunku. Že byste se udělali víc jako do takového tryhard módu. Ukaž, jak vypadá jeho druhý style, tyjo. Tady má backpack, ten vypadá dobře. Věřím, že ten potom bude postupem času víc a víc zlatý, když budete třeba dávat víc killů. Potom tady máme emotikon, lobby music, ten je docela depresivní. Dobrý, kámo, přepínám dál, nebo budu mít démony v hlavě. Kámo, tak to je hodně dobrý, tenhle glider. Zase, klasicky, myslím si, že moc lidí ho nebude používat, ale vypadá stylově. Tyjo, normálně bych ocenil, kdyby byl ve Fortniteu tenhle kůň jako vozidlo. Že byste to mohli přetvořit do nějakého pomalejšího, jakože dopravního prostředku. To vypadá hodně dobře. A takhle vypadá Dark Transformace HDS přes emotikon. No tam není až takový rozdíl. No to by bylo k Battle Passu, přátelé. Jo, potom, já jsem možná... Kámo, to jsem jednou si pamatuju, že jsem takhle zapomněl na bonusovej ten Battle Pass. Počkej, co? Tady je další to. Muzika. Ne, to není tam ta. Tady zlatý Poseidon. Jeho pickaxe. Contrail. To si myslím, že nikdo z vás nepoužívá. Tady máme Immortal Zeuse. Tady je dělaný asi víc do bílýho stylu. Tyhle, já nevím proč, ale ten Zeus se mi tolik nelíbí. Jako Hades za mě zatím topovka. A Afrodita je dobrá, jako Afrodita, na to jsem dost zvědavý na ty její ostatní styly. Tyhle budou zamčený, ne? Nejsou zamčený, OK. Hades bude mít fialový style, Co tu máme dál? Novej pickaxe, který je jako mikrofon s hadem. A fialový Hades. Ten vypadá taky dobře. Tak to se mi líbí. To se mi líbí, že si to můžete jako změnit. Jo, a za 20 dní se nám potom odemknou další bonusové skiny. Potom tady máme questy, bonusy. Tohle je taky pěkný. Místo černý bílá. Kámo, tak v tomhle battle passu jsou fakt luxusní vrepy. A strašně se vám budou hodit k spoustě jako kombinaci skinům. Jo, a tady už potom máme zase další secret nějaký skiny. Nebo tady je secret skin, to je Kora. Vůbec nevím, co to je, ale Avatar? Počkej, není to z tohoto? Kora, Avatar, není to z Netflixu, novej seriál? Tam je něco taky s Avatarem, jako. To je jedno. Každopádně to je k dnešnímu Fortnite Battle Passu. Bohužel nic nemůžem kupovat, což je strašná škoda, já jo, mám ho. Mám aspoň uloženýho. Tenhle skin mám aspoň uložený tím, že ho mám claimnutej, díky bohu, přes Fortnite Crew. To vypadá dobře. Je tady někdo, kámo? Hej, doslova, já jsem jedinej, kdo je tady online. Jerry je v lobby. Neříkej mi, že Jerry půjde hrát, kámo. Je 4.48. Jestli dáme Fonko s Jerrym ve 4.48, tak je to neskutečný grinder. No tak dáme a pánové, první win v nové sezóně jde s Jerrym. Můžete si těšit na další video za pár hodin. Já se s vámi loučím. Mějte se krásně. Čau, čau.